Také dnes vás, dámy a pánové, zdraví Vlastě Macík, a protože zase vysvítlo sluníčko a protože jsem si říkal, že je třeba ještě dokončit ty poslední kilometry za měsíc únor, tak vyrážím na další výlet a vezmu vás samozřejmě moc rád sebou. Kam to dneska bude, tak to uvidíte, ale startujeme v Lípě u Žilechovic, tedy v Lípě nad Dřevnicí. Jednička s hvězdičkou pro turisty, protože trasa je velice dobře značená, takže jdu po zelené turistické značce. Jenom to narušuje trošku ten hlavní přejezd vlastně Zlín-Vizovice, ta hlavní silnice, tak buďte na ní opatrní. Je pravda, že dneska jsem měl být úplně někde jinde, protože jsme se domlouvali s kamarádem, že zajedeme na Žítkovou. A nějak se ho sešlo, takže jsem se potom vlastně takhle rychle zbalil a rozhodl, že nějaký ten kilometr prostě chci ujít. Už se to stalo pravidelností, že vždycky odpovídám na nějaké otázky během těch mých cest. Tak se mě taky kamarádka ptala, co tam? Kde je Žítková? Vůbec nevím. Tak jsem mi odepsal, že tam jdeme, nebo že jsme tam měli jít za babama. Neznáš žítkovské bohyně? Můžu konečně říct, že tohleto je taky výlet pro maminky z kočárky. Ale teď jsem zadržoval to dýchání. Protože pokud tady pojedete s kočárkem, tak se fakt zadýcháte. První 3 kilometry mám za sebou, protože tady ukazatel píše 3 kilometry k Lípě a na vlakovou stanici. Tak já jsem teďka teda nad břehama, 477 metrů. Do Horní Lhoty, kam se chystám, tak je to 6,5 kilometru, ale říkám si, že ještě půjdu tady na vyhlídku, která je 0,5 kilometru. Jdem se na to mrknout, dokud svítí sluníčko. Tak tohle to je prosím terasová vyhlídka. Krásné. Akorát možná tam nazadu, to není vidět, bych něco vyzmizíkoval. Nějaké ty průmyslové zóny. Já jsem moc rád, že jsou lidé líní a zhnilí, protože přece jenom tam k té vyhlídce se dá dojet autem, že jo? Takže tam bylo dost aut, lidi se tam procházeli. A věřím tomu, že teďka, až do té Horní Lhoty, potkám minimum lidí, myslím si, že možná i nikoho. A teď už se blížím vlastně k vrcholu, který mi vždycky ukazoval můj Martin, můj kamarád Martin. A tak je to můj Martin, ano. Tak aby se taky podíval na to video. Tak Marťo, už konečně vím, jak zblízka vypadá ten drdol. metrů nad mořem vrchol Vizovických vrchů, který se jmenuje Drdol. A je to tady fakt jako úžasné, boží, super. Takže zdravím Martina, který samozřejmě hned, když jsem mu zadal tady tuhletu otázku, věděl.
pochválen buď ten, který vymyslel, že tady dá po té zelené značce taky nějakou lavičku. Ta je teda tak jako pro 3 lidi s mojí jakože šířkou, jinak teda pro 2. Ale je to úplně boží, fakt normálně. Jsem se zamiloval zase. Dobrý den. Musím slušně pozdravit, ne přece. V tuhletu chvíli se nacházím na rozcestí pod Drdolem 490 metrů, tak pod Slavickým kopcem 2 km, to bude můj směr, Horní Lhota 4,5, no a to stačí. Kdyby náhodou někdo z vás, co nejste ze Zlínska, nevěděl, proč se tady říká kopcům kotáry, tak doporučuji, abyste si tady tuhletu trasu prošli, protože pak už budete vědět, proč se tomu kotáry tak říká. A to nahoru, dolů, výdech, nádech, výdech, nádech. Díky mému rozhodnutí se vzdávám rozcestí pod Slavickým kopcem a rozhodl jsem se, že na ten Slavický kopec si prostě vylezu, protože takhle bych ho minul, a jenom dodám, že má 624 metrů. Tak si říkám, super, to není zase taková výška. Tak si ten kopeček vyšlápnu, že jo, a přijdu na takové vlastně jenom mezi patro. Já teda ještě nahoře nejsem, jo, úplně, na tom Slavickém kopci. Ale toto je něco úžasného. Tento výhled, to je prostě boží. Ze Slavického kopce jsem to fláknul kolmo dolů, i když teď, když jsem přicházel tady, a abych se napojil na tu modrou značku, tak jsem zjistil, že tam vede nějaká cesta, ale tu jsem tam neviděl, takže jsem šel opravdu kolmo dolů. Super, no, tady je zase sníh. Teď se nacházím u informační tabule Báje a pověsti pod Starým Světlovem, 11. Sehrad. Jedním ze 3 středověkých hradních pozůstatků podél naučné stezky je zřícenina Sehradu. Do dnešních dnů se z této středověké památky bohužel dochoval jen náznak obvodu stavby a starých obranných valů. Počátky hradu lze položit na konec 13. století, kdy jej nechal olomoucký biskup Bruno ze Šamburka, kde jsem byl, postavit za účelem ochrany Slavičínska před vpády z Uher. Tak přece jenom ten Slavický kopec má něco s tou mojí rodnou domovinou. Od Sehradu jsem se napojil zase na zelenou značku. A teď jsem si říkal, jestli co je lepší. Jestli je lepší, když jdete v bahně a nebo jdete po cestě, která je úplně plná trávy, ale ta je nasáklá vodou. Takže, co je lepší? Tak já vám tady něco povídám a ani si nevšimnu, že nemám zapnuté nahrávání. Tak chtěl jsem jenom říct, že od toho rozcestí, které jsem vám ukazoval před malou chvilkou,
byste se po zelené dostali do Horní Lhoty. Jak vždycky říkala moje bývalá kolegyňka Kristýnka, která byla z Horní Lhoty, a já jsem si většině nepamatoval, z které je, jestli je z Horní nebo Dolní, tak ona vždycky ukázala na prsa a říká, z Horní má co, z Horní. Takže tam byste se dostali do Horní Lhoty. A já jsem se rozhodl, protože když jsem dneska přemýšlel nad tím cílem a startem, tak start měl být původně v Pozlovicích. Ale pak jsem si to rozmyslel, že by to bylo nějakých 5 hodin. Takže jsem od toho upustil. A nakonec, protože jsem změnil směr trasy, tak teďka jsem se vydal po té zelené, ale na druhou stranu. A skončím v Pozlovicích. Uhu, jsem blázen, že? Nevadí, teda mě to nevadí. Dámy a pánové, pro ten dnešní tip na výlet se s váma rozloučí Vlasta Macík. Já jsem si to užil, i když jsem si zašel trošku. A chci se s váma rozloučit právě tady na tom kopci, který se jmenuje Bába. Protože si myslím, že potom už bude takové špatné světlo a z těch fotek a ani z videí moc nebude. Tak dál sledujte webové stránky www.vlastislavmacík.cz. Přidejte si taky odběr YouTube kanálu, no a přeju vám, abyste se měli nádherně a luxusně. Tak se mějte, ahoj.